Milosť našeho Pána Ježiša Krista, láska Božia a dar a prítomnosť Ducha Svätého nech je so všetkými vámi. Amen. Drahí bratia a sestry, srdečne vás všetkých vítam na dnešných nedeľných bohoslužbách, a to prvú nedeľu po slávnosti Svätej Trojice. Prichádzame na toto miesto, aby sme hľadali Božiu vôľu pre náš život a aby sme oslavovali nášho Boha, ktorý nás miluje, ktorý nás z lásky stvoril a vedie našim životom. A ja by som chcela medzi nami veľmi srdečne privítať našich dnešných vzácnych a veľmi milých hostí, a to brata kazateľa Ondreje Šturce z Havířova, ktorý je jedným z kazateľov v evangelikálnom spoločenstve kresťanov v Havířově. Ale nielen to, Ondra sa venuje veľmi naplno mládeže a práci s mládežou, vzdelávaním mladých v službe, a to najmä pod vedením Kresťanskej akadémie mladých. Tak máme z toho radosť, že je dnes medzi nami, a nielen on, ale aj jeho milá pani manželka Anička, tak ju srdečne vítam. A tiež ešte jeden člen z ich mládeže, nevidím ho očami, a tam vzadu, tak tiež vítame veľmi. Tak sa skláňame pred Hospodinom spoločne na tomto mieste v dôvere, akú mal i žalmista, keď volal: Hospodine, počuj môj hlas, keď k Tebe volám, lebo Ty si moja pomoc. Nezavrhuj ma a neopúšťaj ma, Bože môj Spasiteľu. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme na úvod dnešnej bohoslúžby prvú vyloženú pieseň s dodatkom číslo 604.
skloňme sa v tejto chvíli pred našim Pánom a stížme sa k modlitbe. Pane náš, ďakujeme Ti za nádheru tohoto nedeľného dňa, dňa odpočinku, ktorý si nám daroval, aby sme si po namáhavej celotýždennej práci spočinuli v Tvojom objati, v Tvojej milujúcej náruči, kde je taký pokoj a sila, ktoré nikde na tomto svete nenájdeme. Voláš nás, aby sme odpočinuli u Teba spolu so svojimi bratmi a sestrami v spoločenstve Tvojho ľudu. Ďakujeme za ten čas zastavenia a posilnenia a stíšenia pred Tebou, v ktorom túžiš hovoriť k nášmu srdcu, v ktorom túžiš uzdravovať naše životy, naše vzájomné vzťahy a upevniť puto lásky medzi námi a s Tebou. Ďakujeme, že nám dávaš svojho ducha, ktorý nás vedie, povzbudzuje, dáva nám odvahu, zahŕňa nás Tvojou láskou. Odpusť nám všetko, v čom sme sa mu postavili na odpor. Odpusť nám všetku našu neposlušnosť, reptanie, nedôveru či nevďačnosť. Je nám ľúto, Pane, všetko, čím sme ťa zarmútili, slovami, myšlienkami, činmi. Dôverujeme Tvojmu preveľkému milosrdenstvu, ktoré je nové každého rána. A utiekame sa v dôvere do Tvojho prebodnutého srdca, plného lásky, pokoja, pochopenia a prijatia, kde je miesto pre každého z nás. Zmiluj sa, Pane, nad námi a daruj nám svoje požehnanie, lebo Tebe, Otče, Synu i Duchu Svätý, náleží všetká moc, dobrorečenie, chvála, sláva a vláda na večné veky. Amen. A vypočujeme v tejto chvíli slova Svätého písma, a to prvého čítania, ktoré nám prenesie Ondrej. Budu číst z knihy Židům z první kapitoly první tři verše. Mnohokrát a mnoha způsoby mluvil kdysi Bůh k otcům skrze proroky, ale v těchto posledních dnech mluvil k nám skrze svého syna, jehož ustanovil dědicem všeho a skrze něhož stvořil celý svět. On je jasem jeho slávy a vyjádřením jeho podstaty. Svým mocným slovem nese vše, co je. On se postaral o očištění hříchů a poté usedl po pravici velebnosti na výsostech. Amen.
Žalm 115. Ne nás, Hospodine, ne nás, ale své jméno učiň slavným pro své milosrdenství a pro svou věrnost. Proč mají pohanské národy říkat, nuže, kde pak je ten jejich Bůh? Náš Bůh je v nebesích a činí vše, co si přeje. Jejich modlářské spodobeniny jsou stříbro a zlato, dílo lidských rukou. Mají ústa a nemluví, mají oči a nevidí. Mají uši a neslyší, mají nos a necítí. Mají ruce a nehmatají, mají nohy a nechodí, hrdlem ani nehlesnou. Ti, kdo je zhotovují, budou jako oni. Všichni, kdo v ně doufají. Amen. Děkuji moc za pozvání a za vřelé uvítání. A já bych se rád s vámi dnes zamýšlel nad touto pasáží ze žalmu. A my u tohohle konkrétního žalmu 115. nevíme přesně, kdo ho napsal. Neznáme autora a nevíme přesně, v jaké situaci ho napsal. Ale já si myslím, že ten žalm má hodně co říct do našich životů a do našich srdcí i v dnešní době. A ten autor tam tak vzdychá nebo naříká nad tím, proč mají pohanské národy říkat, kde pak je ten jejich Bůh, kde pak je ten izraelský Bůh. A tehdy to bylo v době, kdy to vidění bylo hodně černobílé. Byli na jednu stranu Židé, na druhou stranu pohané. Byli ti spravedliví a pak byli ti zlí. Ale dnes víme, že svět už dneska není tolik černobílý. Že spousta z nás, kdo bychom se označili za křesťany a věříme v Boha a následujeme Ježíše, tak ho nemáme vždycky na prvním místě. A máme občas v našem životě nějaké modly, ke kterým se upínáme. Tak, jako se k ním tehdy upínali ty pohanské národy. A stejně tak je spousta lidí dnes, kteří by se možná neoznačili za křesťany, možná by se označili za hledající, nebo za pochybující, nebo za agnostiky, ale nějakým způsobem se snaží hledat Boha a snaží se hledat Boha, kterému nějak chtějí vyjádřit vděčnost. A navíc pro nás je těžké to, že v dnešní době my nemáme modly, které by byly nějaký vytesaný bůžek, tak jako v té době. V té době Židé uctívali pouze Hospodina a ostatní národy měli zhotovené modly ze zlata, stříbra, kamene, hlíny. A bylo to něco, co bylo viditelné, bylo to u nich v obyváku nebo někde před domem. A šlo to velmi jednoduše odsoudit, šlo na to ukázat a říct, tohle byste neměli mít doma, nebo tohle z toho není v pořádku, protože ty modly jsou mrtvé. Ale dnes je pro nás ten život mnohem, mnohem složitější, je mnohem méně černobílý, protože všichni z nás, kdo se snažíme nějak jít za Kristem, tak přesto máme tendenci mít v našem životě modly, které jsou mrtvé, které nám nepřinášejí život, ale které nás nějakým způsobem odklánějí od Boha, odklánějí nás od Hospodina. A to je něco, co je aktuální pro mě a to je něco, co je, myslím, aktuální pro každého z nás. A mně se moc líbí, jakým způsobem to ten autor popisuje od 4. verše. Když tam píše, že to jsou modlářské spodobeniny a je to dílo lidských rukou. A potom to popisuje. A popisuje jeden za druhým lidské smysly, kterými vnímáme. A popisuje orgány, kterými nějakým způsobem vnímáme okolí. A on tam říká, ty modly, ti falešní bohové, ty falešné věci, ke kterým se upínáme, tak sice mají ústa, ale nemluví. Mají sice oči, ale nevidí. Mají uši a neslyší, mají nos a necítí, mají ruce a nehmatají a mají nohy a nechodí, hrdlem ani nehlesnou.
na tom je zajímavé to, že ty modly, ti falešní bohové v našem životě, působí zdání toho, že jsou živé. Protože mají všechny ty části těla, mají všechny ty orgány a působí, jako kdyby byly skutečné, ale ve skutečnosti v nich není život. A jak už jsem říkal, tak pro nás je to dnes možná mnohem těžší pojmenovat, protože tehdy v době, kdy to autor psal, tak ty modly těch pohanských národů byly fyzické, viditelné. Ale pro nás dneska, každý z nás má ve svém životě spoustu věcí, ke kterým upínáme svou naději, kterým dáváme obrovskou důležitost, na kterých závisí naše štěstí anebo naše neštěstí. A často nemáme ani ochotu si přiznat, že by to mohlo být něco, co se vkrádá do našeho vztahu s Bohem, co se vkrádá do našeho spojení s Bohem. Jinými slovy, místo abychom doufali v našeho stvořitele a využívali a používali stvoření, které nám tady dal, tak doufáme v to stvoření a jenom využíváme stvořitele, abychom se cítili lépe, nebo abychom se měli lépe. A tak dneska bych se chtěl nad tím zamýšlet, k čemu upínáme svou naději, v co upínáme naději, že nám to přinese štěstí, že nám to přinese radost do života, že nám to přinese pokoj a že nám to přinese naplnění. A já si myslím, že jedna skvělá myšlenka, kterou to ten autor tak uzavírá, je z části odpovědí na to, co hrozí, když necháme ty modly, aby se vkrádaly do našeho života. A on tam v 8. verši ten autor píše, ti, kdo zhotovují modly, budou jako oni, všichni, kdo v ně doufají. On tady říká nějakým způsobem, že my lidé se stáváme tím, co uctíváme. A platí to i pozitivně a platí to i negativně. Pokud uctíváme našeho Boha, pokud uctíváme Hospodina celým svým životem, pokud žijeme pro něj, pokud žijeme v oddanosti k němu, tak bychom ideálně měli vypadat pořád více jako on. Měli bychom mít pořád více lásky, pořád více milosti, pořád více milosrdenství. Měli bychom být schopni lépe odpouštět, měli bychom být schopni se více obětovat pro druhé, protože to je něco, co charakterizuje Boha. A když se budeme upínat naději a hledat naději v něm, tak bychom měli být pořád více jako on. Ale na neštěstí to platí i naopak. Když uctíváme věci, které jsou pouze stvoření, stvořené Bohem, když uctíváme věci, které jsou dočasné a není v nich život, tak se začneme podobat jim, začneme se přizpůsobovat jim a začneme taky umírat. A tak se nám pak může jednoduše stát, že budeme mít ústa, které všichni máme, ale nebudeme mluvit na povzbuzení a potěšení druhých, tak jak bychom měli. Může se nám stát, že potom budeme mít oči, ale nebudeme vidět druhé lidi, kteří jsou potřební, kteří jsou zranění, kteří jsou ztracení. Může se nám stát, že budeme mít uši, ale nebudeme slyšet druhé, když se nám chtějí s něčím svěřit, když možná potřebují s něčím poradit. Může se nám stát, že budeme mít pořád ruce, ale nepomůžeme tomu, kdo to potřebuje. Protože uvnitř nebudeme plně oddaní Bohu, ale budeme svoji naději vkládat do věcí, které jsou pomíjivé a které bychom měli využívat, ale neměli bychom se k ním upínat. A možná si říkáte, co to ty věci jsou, co to ty modly jsou v našich životech. A já nevím, co jsou modly ve vašich životech, ale vím, co jsou modly v mém životě často. A rád bych několik z nich zmínil, protože myslím, že když se to pojmenuje, tak to může mnohem víc zasáhnout naše srdce a pomoct nám uvědomit si, kde skutečně jsem ve vztahu s Bohem a jestli skutečně se k němu upínám. Takže místo těch fyzických model ze zlata, stříbra nebo kamení, myslím, že dneska jedna z model můžou být pro nás peníze.
Že to není jenom něco, co nám Bůh svěřil a z čeho máme mít radost, ale že to je něco, k čemu upínáme svou naději. Že to je něco, na čem je závislé, jestli jsem šťastný, jestli jsem v životě spokojený. A lidé, kteří upínají veškerou svou naději v peníze, tak potom celý jejich život, všechny jejich rozhodnutí, jejich vztahy, všechno se začne točit jenom kolem peněz. A ublíží to nejen jim, ale i spoustě dalších lidí okolo. Myslím, že jedna z model může být nezdravá strava. Může to být to, že se nějakým způsobem vůbec nestarám o své tělo a dělám jenom jim to, co je zrovna příjemné, na co mám zrovna chuť. A nestarám se o ten chrám, který mi Bůh dal. Myslím, že jedna z model může být alkohol. Že to je něco, k čemu je velmi jednoduché upnout svou naději, protože po alkoholu se většina lidí cítí lépe. A je velmi jednoduché hledat vždycky nějakou úlevu v tom, že si zase dám sklenku a zase si dám panáka. A nakonec už nehledám naději u Boha, ale už ji hledám u alkoholu nebo u něčeho jiného. A myslím, že ty věci nemusí být ani tolik materiální. Myslím, že modla může být jednoduše pro nás to, že žijeme podle toho, co si o nás myslí druzí, podle názoru druhých. Že svůj život nesměrujeme podle toho, co by si Bůh mohl přát, ale podle toho, co si myslí ostatní. Co kdo řekne, co by komu vadilo, a je nám jedno, co si o nás myslí Bůh. A necháme se vláčet tím, co si kdo myslí, abychom náhodou někoho neurazili. A ono to může být dobré, protože často potřebujeme názor druhých, ale může se z toho stát modla. Myslím, že naše vlastní pohodlí, pro mě moje vlastní pohodlí se pro mě často stává modlou. A celý svůj život nebo celý svůj den směřuju jenom k tomu, abych se cítil co nejvíc pohodlně. Abych nedělal nic nepříjemného, nic, co je nějaká výzva pro mě. Myslím, že modla pro nás může být naše vlastní ego. Že odmítneme sloužit druhým, protože to je prostě pod mojí úroveň. Prostě já mám na něco víc. Já nechci sloužit druhým, já nechci se nějak podřídit druhým. A necháme si pak vláčet naším vlastním egem. A může to být taky úspěch, že moje naděje je v tom, jak jsem schopný, jak jsem oblíbený, jak se mi daří, co si o mě myslí ostatní, jak mě vidí ostatní. A celý náš život se bude stávat takovou modlou, která má oči, uši, ruce a nohy, ale nejsme schopni je používat k tomu, k čemu nám je Bůh dal. A pak se v našem životě může tímhle způsobem usadit hřích a on nás oddělí od nás samotných a oddělí nás od druhých lidí a oddělí nás od Boha. A pak vztahy s Bohem a s lidmi vyměníme za věci. Vyměníme to za něco pomíjivého, za něco, v čem není skutečný život, přestože to tak na první pohled vypadá. A tak to je moje otázka pro vás, nebo výzva pro vás na závěr. I kdybyste nepřemýšleli nad sebou, tak kolik znáte lidí kolem sebe, kteří by potřebovali svou naději méně vkládat v mrtvé věci a více ji vkládat v živého Boha? Kolik znáte vztahů, rodin, přátelství, které mají problémy proto, že jeden nebo více lidí zkrátka doufají v modly, které jsou mrtvé a směřují svůj život podle věcí, ve kterých není skutečný význam. Kolika z nás by pomohlo i v našich vztazích, v našem životě, kdybychom se více upínali k Bohu? Kdyby tím zdrojem naší naděje, našeho štěstí byl On? Kdyby, když se máme špatně, kdybychom šli pro radu a potěšení za Ním? Kolika z nás by to pomohlo
v našich rodinných vztazích, v našich každodenních životech, když bychom se dokázali pořád zpátky vracet k tomu, že tu naději hledáme u něj. Protože Stvořitel je ten jediný, kdo nám naději může dát. A ne jenom stvoření, které nám tady dal proto, abychom si ho užívali, ale ne abychom v něm měli zdroj svého štěstí. Tak, dovolte mi se na závěr pomodlit. Bože, děkuji ti za to, že jsi dokonalý, děkuji ti za to, že jsi stvořil tenhle svět plný věcí, ze kterých můžeme mít radost a které si můžeme užívat. A děkuji ti moc za to, že jsi dokonalý milující Bůh, který se o nás zajímá a se kterým můžeme mít vztah a ke kterému se můžeme pořád vracet. A já ti vyznávám, že tě zklamávám často, že hledám svou naději jinde než u tebe. A prosím tě moc za to, aby si mě vracel pořád zpátky k sobě. A prosím tě za každého, kdo tady dnes je, prosím za to, aby si nás vracel zpátky k sobě. Aby si nám pomáhal si uvědomit, že ty jsi ta jediná naděje pro naše srdce a pro naše duše, pro naše vztahy i pro naši budoucnost. Amen. Ty vám poznáš, já.
Sestry a bratři, vítám vás na dnešních bohoslužbách a vyslechněte si sborové oznámení. Srdečně mezi námi vítáme bratra Ondřeje Šturce s manželkou a děkujeme mu za zvěst Božího slova. Bůh vám žehnej a provázej vás svým svatým duchem. Ve středu 3. června jsme se v našem chrámu rozloučili s naší sestrou Vlastou Smilkovou z Liptálu číslo 213, která nás opustila ve věku 90 let. Při loučení nám zněla slova apoštola Pavla z listu Římanům, kde čteme: Jestliže ve vás přebývá duch toho, který Ježíše vzkřísil z mrtvých, pak ten, kdo vzkřísil z mrtvých Ježíše Krista, obživí i vaše smrtelná těla duchem, který u vás přebývá. Tato slova, ať jsou nadějí a pozluzením pro zarmoucenou rodinu. V neděli budou bohoslužby v 10 hodin v kostele a pro děti bude nedělní škola. Zároveň se bude konat výroční sborové shromáždění, které bylo zrušeno v březnu. Na programu bude projednávání zpráv o životě sboru 2019 a schválení rozpočtu na rok 2020. To je vše, co bylo k ohlášení. Děkujem bratovi kurátorovi za ohlášky a bratovi Ondřejovi. Velmi děkujem za vypočuté slova. Já verím, že nás to všetkých nějakým způsobem povzbudilo, oslovilo. A prečo jsem vlastně Ondřeje pozvala k nám? Poprvýkrát jsem počula o tom, že někdo taky existuje, je. Cez Davida, keď sa prihlásil na školenie Kresťanskej akadémie mladých a vlastne nejak Ondřej ho viedol, doprevádzal a bola som za to vďačná, že má takého staršieho brata či kamaráta vo viere, s ktorým sa tak môže zdieľať. A potom taktiež Samuel Vaculík toho času, že vlastne je zapojený do toho vzdelávania mládeže. A potom, keď bol minulý rok na Vsetine United Festival kresťanský, neviem, jak to bude tento rok, neviete náhodou, či... Aha, takže to je pre mňa novinka, ďakujem, že bude online, s dôvodou, o akých vieme.
Keď som minulý rok bola na Unitedu, tak veľmi ma oslovil práve seminár, ktorý viedol Ondřej. Prosím ťa, nevieš ten názov, ako to bolo pre zhruba? Nespomeneš si? To bolo, myslím, něco v tej službe práve v cirkvi, něco. Niečo pre tých, ktorí slúžia v cirkvi. A ja som dostala ten, tú stupenku na tie semináre, kde som nikdy predtým nebola, pretože to musí všetko zaplatiť nejak. Nedá sa kúpiť len jeden seminár, ale buď všetko, alebo nejaký ten deň celý. Dostala som ju na narodeniny od svojich chlapcov, tak som toho využila. Bola som za to vďačná. A prišla som vlastne na seminár k Ondrovi. Bola som tam asi najstaršia. Tak som si tak sadla dozadu, nech ma nikto nevidí, trošku som sa stydila. Ale bolo tam toľko ľudí, že myslím, že som tam niekde tak sa schovala. A priznám sa, že som tam šla naozaj s takým nejakým očakávaním, pretože už som bola tak nejak, nejak som strácala takú víziu, alebo možno aj takú nádej, že sa to vôbec dá zvládnuť a že uvažovala som, že naozaj nemám na to sílu nejak byť pre tak veľký zbor tu v Liptáli a že chyba je teda asi vo mne, že už proste nevládzem, že už starnem. Ale ten seminár s Ondrom, ten ma tak povzbudil a tak úplne všetko obrátil na ruby a ja som zistila, že ten problém je možno v tom našom systéme, že sa jeden človek nejak snaží všetko organizovať, zvládať a to nejde, ale že je treba, aby sa zapojili vlastne všetci, ktorým nám ide o ten zbor. A to ma veľmi nadchlo, pretože Ondra znel tak presvedčivo, ako aj dnes, že sa to dá a že je to možné s Božou pomocou a že takto vlastne je správne. Tak on o tom vlastne vie, že ma to tak oslovilo, ja som mu to potom písala. A tak nejakým spôsobom mi bol ešte bližší odtedy. A tak som si vravela už minulý rok, že ho musím pozvať k nám niekedy, aby povzbudil aj nás všetkých, nielen mňa. A vlastne on mi minulý rok dal tento termín na tento rok. Takže, že už mal nejak všetko plné, alebo nejak v tom zmysle. Takže, preto nechápem, keď sa tam vyznával skazateľne z toho svojho pohodlia, lebo veľmi mi to nejde dohromady, ale neviem, no, tak asi budeme mu veriť. Tak veľmi, veľmi ďakujem. A ja by som ho chcela poprosiť ešte teraz, keby prišiel zase ku mne tu, k mikrofonu. A mohol nám ešte povedať niečo o sebe, o tom, ako je to možné, alebo prečo práve ty si veriacim človekom, či nejak odmala si bol k tomu vedený, alebo nejak si uveril ako starší už. Po prípade, neviem, čo si študoval, alebo na čo si nejak tak zameraný svojim povolaním, alebo akú máš nejaké také svoje smerovanie v živote, ktorým by si rád nejak ku ktorému sa priblížil a ktoré naplnil. Potom možno by som kľudne pozvala aj manželku Aničku, keby povedali aj trebárs obidvaja, ako sa možno poznali, alebo či majú radosť z toho, že takto spolu slúžia, ako to trebárs u vás funguje. Takže Ondra má tú výhodu, že on dokáže všetko povedať stručne, jasne, výstižne, krátko, takže takých kazateľov, no, je treba. Mám sa od teba čo učiť. Dobre, a to už nedoženiem. Tak nech sa páči. Děkuji moc. Takže já jsem z Havířova. Moje maminka je z horního sboru ze Vsetína původně a můj tatínek je z křesťanských sborů z Havířova, z církve křesťanské sbory. A vlastně teď jsem v evangelikálním společenství křesťanů v Havířově. A jsem tam jeden z kazatelů, jsem ve staršostvu a jsem jeden z kazatelů. A mě rodiče vychovali, vlastně vychovávali ve víře už od malička. A já jsem nejstarší, mám tři mladší sourozence. A
Pro mě asi, já si pamatuju na takový moment nebo situaci v době, kdy mi bylo asi 10 roků, 9 nebo 10, a vím, že jsem tehdy rodičům něco provedl špatného, už nevím, co to přesně bylo, a uvědomil jsem si, v tu chvíli jsem si nějak tak uvědomil a dali se mi dohromady všechny ty věci, které jsem se učil o Ježíši a o jeho odpuštění, a uvědomil jsem si, že jsem nějakým způsobem špatný a že nedokážu ze svých sil jít za Bohem, takže si pamatuju, že jsem se zabarikádoval pod mojím stolem pracovním, jsem se tam schoval, aby mě nikdo nenašel, a tam jsem se pomodlil a vlastně jsem Bohu řekl, že, nebo Ježíši řekl, že chci, aby mě vedl v životě, že chci nějak vykročit za ním a jít za ním. A ještě od té doby jsem měl spoustu momentů, a pořád mám, kdy pro mě bylo těžké dát všechny oblasti mého života Bohu, ale věděl jsem, že jsem se proto nějakým způsobem rozhodl a že o to chci usilovat a že v tom nechci být nějaký vlažný. A vlastně po gymnáziu jsem studoval informatiku, počítače, ale během toho jsem si nějak uvědomil, že mě Bůh více volá k tomu, abych pracoval v církvi, takže jsem dostudoval pouze bakaláře a teď studuju teologii. Vlastně s mojí ženou Aničkou studujeme spolu teologii a měli bychom snad skončit příští rok. A tak to mě moc baví a jo, vidím, že to má smysl. A kromě toho, že pracuji u nás v církvi, teda, tak dělám i vzdělávání vedoucích mládeží v různých církvích, v různých denominacích a snažíme se, aby vztahy mezi generacemi byly lepší, byly takové živé, aby tam byl nějaký vzájemný respekt a porozumění. Tak nevím, jestli to bylo stručné, ale... Tak mám tu pozvat Aničku teď. Já jsem teda Anička a já jsem přišla do evangelikálního společenství křesťanů, do církve, kde byl Ondra před asi 11 lety s jednou evangelizační akcí, která se dělá na mojí střední škole, a tak jsem se poznala s Ondrou v církvi. Vlastně jsem vyrostla úplně v nekřesťanské rodině, takže jsme byli hodně jiní a začali jsme se přátelit hodně dlouho, asi 6 let. Já jsem se mezi tím rozhodla, že chci následovat Ježíše ve svém životě, a potom asi po 6 letech přátelství jsme spolu začali chodit a po roce a půl jsme se vzali a jsme teď manželé skoro 4 roky to budou. Já jsem přišla v 16 do církve a v 17 jsem se rozhodla, já jsem potřebovala nějaký dlouhý prostor na to, abych si věci promyslela, pročetla si Bibli pořádně. Tak asi 17 mi bylo, když jsem se rozhodla. Já jsem vlastně, my u nás máme, zatím máme vedení, máme staršostvo, teď budeme mít pastora a potom máme tým vedení, což je jakový širší tým jakoby dalších lidí, kteří vedou tu naši církev, a tak jsem součástí toho týmu a zároveň máme u nás teď nově skupinku nebo takovou skupinu, kde se scházíme s dalšími manželskými páry a bavíme se o životě, co řešíme a co, v čem bojujeme a v čem vítězíme. Tak to je moc fajn, že můžeme i s Ondrou být společně sloužit v církvi, tak za to jsem moc ráda, protože pro mě je moc fajn vidět Ondru, jak on říkal, že se jako rozhodl pro Boha, tak on je vždycky, když se pro něco rozhodne, tak je hrozně oddaný ve všem, pro co se rozhodne. Ať jsem to já, nebo je to církev, nebo jsou to jiné věci. A tak to je moc fajn být po jeho boku i tady v tom a učit se navzájem od sebe, jak spolu sloužíme, to je moc fajn.
Ano, máme papouška. Jmenuje se Koký. My máme moc rádi návštěvy a moc rádi jsme s lidmi, že se s lidmi nevidíme jenom třeba na nějakých oficiálních setkáních v církvi, ale že máme hodně návštěv a hodně chodíme na návštěvy. Takže ať už právě, jak Anička říkala, s těmi mladými manželskými páry nebo s mládeží, ještě jakoby s mladšími lidmi a i ze střední generací, takže se snažíme, aby to bylo takové hodně vztahové u nás ve sboru. Je to samozřejmě někdy těžké, jakože někdy člověk z toho je unavený, nebo jsou pořád nějaké problémy, lidi řeší, ale tak to k životu patří. Takže bychom řekli asi, že máme hodně rádi lidi u nás. A všude. Všude. A jo, i vás. Jo. Ne, asi záleží jak kdy. Tak teď jsem v uplynulých měsících jsem měl docela dost volna, to asi všichni, ale nebo. To, jo, měli jsme něco online, jo. Asi já asi nejsem rád nějak přepracovaný nebo zaneprázdněný pořád, ale rád plánuju věci dopředu, že já pak mám lepší pocit, když to je dopředu naplánované, takže jsem takový v tomhle asi systematický, nebo asi oba. Jo. Zase pro mě pak třeba jiné věci jsou pro mě těžší, třeba být třeba citlivější na nějaké, když je něco potřeba spontánního nebo tak, tak to je pro mě těžké, nebo i být třeba citlivý na, jakoby na Boha, co mi chce říct, tak to je pro mě těžké, protože jsem takový hodně racionální, takže jo, má to i nevýhody. Ale Anička to všechno vyvažuje, takže Anička umí všechno. Kriminality? Jo. Jo, že asi vlastně každý rok na jaře vyjde, na internetu vyjdou statistiky kriminality, jakoby trestných činů a přestupků. Vlastně úplně podrobná, tam je jakoby podrobná tabulka všeho, co se stalo za uplynulý kalendářní rok. A tak to vždycky si otevřu a přemýšlím a modlím se a říkám si, kdyby jako Kristovo evangelium více prostoupilo naši společnost, tak kolik z těch věcí by se nemuselo stát. A že kolik je ještě práce před námi, jako před církví, aby skutečně evangelium zasáhlo každou část společnosti a i do těch nejzazších koutů. Takže to je pro mě takové. Já mám asi radost, když se bavím s někým, že mám jakoby spoustu přátel, jak mezi křesťany, tak mezi lidmi, kteří Boha zatím nevěří. A mám vždycky velkou radost z toho, a teď v práci mám poslední dobu větší možnosti mluvit s lidmi o tom, čemu věřím. A možná i díky tomu všemu, co se teď děje kolem nás, tak lidi
možná taky přemýšlí víc, víc jsou otevření všem možným nějakým teoriím nebo náboženstvím, včetně křesťanství, tak jsem vděčná za to, že můžu jakoby lidem říct to, jak to mám já, a vidím, že oni se třeba nestanou se jako křesťany hned, ale že jsou otevření tomu mě poslouchat. A ti, co třeba už křesťané jsou, takže se můžeme bavit a můžu vidět nějakou změnu, nějaký třeba proces v tom, i teď v tomhle těžkém období, že můžu vidět, že se lidé třeba se různě bavíme a vidím, jak se posouvají blíž k Bohu, a že i když ty věci vůbec nejsou lehké, takže že pro ně to je nějaký prostor k růstu. A tak jsem moc vděčná za to, když vidím, když křesťané rostou ve svém vztahu s Bohem a zároveň lidi, se kterými se bavím, kteří v Boha ještě nevěří, tak když oni třeba jsou víc otevření tady těm věcem a víc si mě jsou ochotní poslechnout a někdy třeba se jim úplně nechce. Tak jsem za to vděčná, že teďkom jako je hodně zvláštní období. Já nevím, jak to vnímáte, ale u nás je to takové fakt zvláštní, ale já jsem za to vděčná, že Pán Bůh otvírá ty dveře i do srdcí, které byly předtím hodně, hodně zavřené a hodně takové tvrdé. A já pracuji jako OSVČ a jedna z těch prací, kterou mám a kde mluvím s lidmi o Bohu, je, že učím angličtinu děti. A moje kolegyně, další paní učitelky v jazykových kurzech, tak tam se bavíme. Tak pro mě, asi tím, že jsem jakoby jeden z vedoucích v církvi a pracuju s lidmi, tak pro mě je hodně těžké, když lidi prožívají něco těžkého a já jim nemůžu pomoct. A pro mě to je často hodně osobní, i když by nemuselo, tak lidi často prožívají něco těžkého, ať už zdravotně, nebo duševně, nebo duchovně. A je pro mě těžké, že bych jim rád nějak prakticky pomohl, ale jako nemůžu a cítím takovou beznaděj v tom. Takže asi když vidím, jo, že někteří lidé prožívají něco těžkého a ani to není jejich vina, nezaslouží, tak vždycky mi to je líto. A jakoby tím, že s lidmi pracuju, tak se těch příběhů ke mně dostane hodně. A co mě těší, asi mám radost v církvi, když vidím, že třeba u nás teď v ESK mám radost, když vidím, že se lidi těší do církve a že tam spolu mají vztahy, že třeba teď po tom, co byla zase možnost se scházet, takže spousta lidí přišla ráda a rádi tam spolu jakoby prostě mluvili, zase nějak spolu obnovili ty vztahy a právě i mezigeneračně jakoby prostě různí lidé od nejmladších po nejstarší, tak když jakoby v církvi vidím, že lidi mají z toho radost a že tam jsou rádi spolu a rádi s Bohem, tak to mě vždycky tak potěší. Já moc právě neumím povzbuzovat, takže to může spíš ani. Ne? Povzbuzení. Budeme se určitě za vás modlit. Bych vám moc přál, ať teď v té době, doufáme, že už po koronaviru, tak ať teď v té době, ať to může být pro vás takový nějaký nový start nebo nový začátek i třeba do vztahu s Bohem a i do vztahu v církvi mezi sebou, protože tím, že teď byla několik měsíců taková z části pauza a byla možnost různé věci nějak přehodnotit a i různé hodnoty v životě přehodnotit, tak bych vás chtěl pozbudit k tomu, že Bůh je s vámi, že na vás nezapomněl, že Bůh s vámi počítá, že mu na vás záleží a že má s vámi plán.
postavme ještě u prvního. Ježíši, chci se modlit za tenhle sbor. Modlím se za Liptal. Prosím tě moc za to, aby si dával lidem tady pokoj do srdce. Prosím za to, aby si jim dával do srdce ujištění, že jsi s nimi, že ti na nich záleží, že je miluješ. Prosím tě moc za to, aby i teď v těch měsících, co přijdou a v té době po koronaviru, prosím tě moc za to, aby lidé tady mohli mít dostatek, aby mohli vidět, že se o ně staráš. Prosím tě moc za to, aby si tady vylil svoje požehnání, aby si měnil lidské životy, aby si napravoval vztahy mezi lidmi. Prosím tě moc za to, aby si dával zdraví. Prosím tě za to, aby tady lidé mohli cítit tvoji přítomnost a tvoje působení. Amen. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Prijmeme ešte na záver Božie požehnanie. Tak nech vás všetkých i vaše rodiny žehná a sprevádza vašim životom všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Svätý. Nech naplňa vaše srdcia svojim pokojom, láskou, svojou silou, dôverou v Neho. Nech vás chráni od všetkého zlého a nech vás vedie a dovedie do života večného. Amen. Zostaňme tak, ako sme, môžeme zostať stáť a spievajme na záver poslednú vyloženú pieseň 489. A ak vás náhodou ešte niečo napadlo medzi tým, čo by ste sa radi spýtali, tak bude možnosť spýtať sa našich hostí potom u obeda.